Ahoj, dneska bych vám chtěl ukázat, jak si může každý naklíčit vlastní klíčky. Je to totiž úplně jednoduchý, nepotřebujete k tomu skoro nic. Já použil tuhle klíčící biomisku, semínka, vodu a trochu trpělivosti. Biomiska je šikovná v tom, že je třípatrová, můžete tedy klíčit 3 druhy semínek současně na malém prostoru a navíc si udržuje svoje makroklima díky těmhle regulačním otvorům. Takže stačí nasypat semínka, zalít vodou tak, aby se odkapávací průchodka ponořila, zkontrolovat, že jsou semínka pěkně rozprostřená, přikrýt víkem a čekat. Přibližně za 3 až 6 dní vám vyrostou tyhle krásné klíčky, které jsou výborné třeba do číny nebo do salátu.